Časné dopoledne v neděli 12. září prořízl ostrý zvuk hasičských sirén. Na řece Jihlavě po proudu za Podkláštěrským mostem začaly vyrůstat protipovodňové zábrany. Máme se bát povodně? Nikoliv. To jen profesionální i dobrovolní hasiči z místních částí procvičovali připravenost k případnému zásahu. Tak jak je tomu pravidelně od doby, kdy byly břehy řeky zvýšeny a upraveny pro montáž kovové nástavby. Všechno probíhalo podle připravených plánů. S výsledkem mohli být spokojeni jak ředitel územního odboru Třebíč hasičského záchranného sboru kraje Vysočina plukovník Pavel Maslák, tak starosta města Třebíče Pavel Pacal s místostarostou Pavlem Janatou. Ani tentokrát by díky hasičům stoletá voda do historického jádra města nepronikla. Starosta Pavel Pacal k tomu s úctou dodal, bez vás by to nešlo.